Spackaném mikrodenním trezoru pivovaru Chodovar a o jedné úřednici, která víc poví než ví. První obraz, kancelář, budoucí místo činu. V pivovaru kancelář a v ní trezor stojí. Dále jistá Jana Mlýnská právě sychle krojí. V trezoru je peněz fůra, k tomu tajná receptura, co vyvinul Chodovar, velmi, velmi známý pivovar. A slečna Jana, krásná děva, avšak mluvná běda, běda. Pochází ta žena z Vrbna, je to vyhlášená drbna. Veď si padla, Jano, viď? V město běží klevetit. Druhý obraz, árie drbny. Listonoš má lidi pleš a Franc je línej jako veš. Včera v parku houkal vír, kramská ta si honí knír. A náš pan farář prdlaj svý, Lojzek s Jiřkou zase spí. Dnes jsem počítala prachy, jejda já se třásla strachy, že mě někdo přepere, peníze mi sebere. Bála jsem se velice, vždyť tam jsou tisíce. Mele, kváká, běduje, někdo ji však sleduje. Je to Karel, divný kmán, v hlavě se mu rodí plán. Obraz třetí, vykradení trezoru. Dědečka měl metaře, tatínka však kasaře. On údržbář ve fabrice, která zpracovává rtuť. A jak tak slyšel Janu Mlýnskou, na peníze dostal chuť. A tak zloděj Karel Tučný, mladík jinak velmi zručný, ovšem krapet ducha mdlého, vzpomenut on otce svého, do kanceláře už se béře, překonává zámek dvéře, kasu zkoumá, bere míru, navrtává velkou díru. A ač je půlnoc, všude klid, do díry vkládá dynamit. To zvednu to budu. Čtvrtý obraz zatčený. Hlava křeští, pod z něj lije, venku hlídka policie. Do budovy vbíhá bránou, přivolána velkou ránou, sledována černou bránou. Jen chvilku se s ním potýká, blba Karla zatýká. Zuby! A jak vlastně dopadlo toto celé divadlo? Protože jsem děsná drbna, dostala jsem padáka. Místo mě pak zaměstnali Celestína babáka. On za války svůj hlas ztratil, bylo to na božího, proto ten nic neprozradí, pořád mlčí jako hrob. Já teď žeru jenom chleba, občas taky brambory, jak jsem to všecko spackal, soud mě poslal na bory. A pak zde máme tyto mistry, povýšené na strážmistry. Tak končí další případ malokriminální, pro pomoušení i pro zasmání. Vydejte pozor na všechny zlopsilce, dnes již není četnictvo ani policie, co reagovalo ve chvilce. Přejeme vám hezkou prohlídku, ba i celý den, vaše četnictvo, policie a Masarykův svaz žen. A nakonec dovolí dáma, odletěla i ta